Filmové drama Karamazovi bude promítáno v sobotu 8. srpna od 21 hodin na zámeckých arkádách. Příběh se odehrává v současném Polsku. Do Krakova přijíždí skupina pražských herců v čele s režisérem hry, aby na alternativním festivalu v netradičním prostoru Oceláren uvedla jevištní adaptaci Dostojevské hry Bratři Karamazovi. Jejím základem je vyšetřování otcovražd. V divadelním dramatu nabitém emocemi, láskou, žárlivostí, nenávistí se řeší otázky víry, nesmrtelnosti a spásy lidské duše. Na pozadí divadelní zkoušky sledujeme osudy hereckého souboru.
Další pohádka Vimperského Kašpárka je připravena na neděli 9. srpna od 15 hodin. Na zámecké arkády zavítá Studio Delarte s pohádkou Sněhurka. O 20 hodin je pak připraveno představení pro dospělé Romeo a Julie a neb Kašpárek v Londýně taktéž podání Studio Delarte. Filmové drama Případ nevěrné Kláry bude promítáno ve středu 12. srpna o 20 hodin. Případ nevěrné Kláry je krimi komedii na téma žárlivosti a intrik. Luca, mladý talentovaný italský hudebník, žije v Praze se svou snoubenkou Klárou. Velmi hezkou studentkou univerzity, na níž vytrval a bláznivě žárl. Posedlost a podezíravost přiměje Luca najmout soukromého detektiva Denise ke sledování Kláry a nalezení důkazů případné nevěry. Denis je přitažlivý muž, mírně ironický až cynický a je zřejmým opakem Luky. Se svou manželkou udržuje velmi otevřený vztah. V rámci hudebního léta zavítá na zámecké arkády Ida Kalerová a jazz Femalia featuring Radovan Tereška. Romské kořeny a jazzové vlivy na světové úrovni můžete slyšet v pátek 14. srpna o 20 hodin. Závěrem našeho vysílání mi dovolte poděkovat vám za pozornost a budu se na vás těšit při dalším vysílání televizního studia Epigonu.